Zdar, tady Strojda, vítám u pondělního videa. Dneska bude zase politika, sice jsem vymýšlel takový rodinný téma, ale poslední střípek mě napadl až teďka ráno úplně před odjezdem, takže to nechám asi na zítra nebo na někdy, nic neslibuju. Ale mezi tím jsem promýšlel tu věc ohledně teďka nadcházejícího sjezdu ČSSD a tak, takže k tomu chci říct nějaký zase svoje postoje, názory a tak, no. Už mě znáte, tak víte asi, do jaký hloubky půjdu a tak, no, uvidíte. Takže jo, zahřejem auto a jdem na to. Ten byl track, protože se vlastně rozjede jenom na začátku a potom už to je takováhle pohodička fast light. No nic. Tak jdem na to, už je tady teplíčko, je krásné světlo, super. Hele, jak mi věrní diváci vědí, jak jsme nedávno zjistili, tak já jsem vlastně jako levičák. Já jsem začal, úplně poprvé, když jsem šel volit, tak jsem volil ODS, že bylo 18, už je pár let zpátky, 16. A tak nějak jsem od těch pravicových myšlenek, který ale mě jsou doteď sympatický, jo. Tak jsem se dostal k tomu levičáctví. Protože já prostě si pěstuju tenhle ten dvojaký pohled v hlavě, jo? Že ty pravicové myšlenky na tu svobodu jednotlivce a na to, aby se každý sám o sebe postaral, jo? Aby ten stát zasahoval co nejméně, tak to se mi jako líbí. Jo? Ale zároveň vidím takových spoustu věcí, které jsou jako v té společnosti špatně a chtěl bych je uspíšit a rychle někam posunout a sociálně inženýrovat. Jo? Takže i proto jsem vlastně jsem proevropský, která Evropa je taky vlastně levičácká. A takhle sociálně inženýrská, tak jo. Jo, jakoby, že ten vyšší zájem přebíjí tu individualitu nějakou, asi. Jo, protože kdyby to šlo jenom tou cestou té individuality, tak se ty věci dějou tak nějak pomalu, chaoticky a nekontrolovaně. Jo, je to zase nějaká pícha člověka řídit ty věci, jo. Řídit tu přírodu, jak jsem o tom mluvil nedávno. Tak ale řídit i jakoby tu svoji vlastní kulturu a civilizaci. Tak, to by bylo k filozofickému úvodu. To jsem vůbec nezamýšlel, ale tím líp. Hele, podíváme se na tu ČSSD. Já jsem mluvil o tom, že jsem levičák a chtěl jsem zmínit hlavně to, že já jsem jednu dobu dokonce uvažoval, že budu volit ČSSD. Jo. To bylo v době, kdy tam začal se profilovat více Dienstbier a mluvilo se i o tom, že na západě ta levice se víc přiklání těm zeleným tématům. I ten ČSSD se tam začali tahat ty zelený témata a to mě taky jako je blízký. Tak jsem říkal, hele, tak jako podpořit silnou zavedenou stranu, když by šla touhle cestou, nebylo by to špatný. Naštěstí jsem to neudělal, jo, protože prostě to, co je ČSSD teď, tak to je dost špatný pohled. Ale čeká je teďka ten CS, příští týden, jednodenní. A nějak se to tam v té straně prostě krouží a hledá se ten nový směr. A já jsem se o tom samozřejmě přečet jenom jeden nějaký článek, já jsem strašně chytrej. Ale ne, tak to nějak tak vnímám. A hlavně já většinou mám totiž názor nějaký, ale nemám prostě k němu nějaký moc podklady, takže jsem si teďka studoval něco o těch o Zimolovi a o Hamáčkovi a o Hejdukovi a tak. Čím začít? Asi těma třeba předsedama, jo? Nebo takhle, oni mají sjezd a mají ho na jeden den a tam chtějí stihnout zvolit předsedu ze 7 kandidátů, místo předsedy ze 30 kandidátů. A ještě by měli vyřešit, jestli půjdou do vlády s Babišem a ještě vůbec jakoby nasměrovat tu ČSSD nějakým programovým směrem, protože jsou teďka úplně prostě rozhozený, jako. Jo, nevědí, žádný jejich témata nefungovaly pořádně. Jednou moderní levice, po druhý zase jakoby ta konzervativní levice, dá se říct. Jo, ta staromódní a nic z toho nevyšlo a všechno jim vyžral prostě Babiš, Okamura, Piráti a tak. Když jsou taky jako levicový. Takže se potom si zjistilo za jeden den. To je přesně to, jo. To je ta strana přesně reprezentuje takový ten starý mod myšlení v té politice, kdy prostě je všechno strašně těžkopádný a takový jako nemoderní a takový prostě jsou ty strany a lidi i politici jsou zahleděný do sebe a vůbec nevnímají to, že ta doba je prostě někde jinde. Jo, vedle nich řádí prostě Babiš s Okamurou a oni jakoby se cítí ukřivděný a vyčítají to třeba těm voličům a nechápou, že prostě
to je ta doba, která je tam posunula a oni by měli být podobní. A to je ta strana, prostě takováhle prostě zastydla. Jo. V tom svým lidovým domě mají prostě, jak byla reportáž, respektu, dobře, prozradím to. Že tam mají prostě opryskaný vchod, když vstoupíte do toho lidového domu, tak tam jsou na stěně 13 prostě, co to byly nějaký ministři nebo něco, prostě ještě nějaký starý fotky z doby, jo. Něco, jak když si jdete na stránky toho Chovance a má tam napsaný, že je ministr vnitra, jo. No, takže prostě to, že mají ten zjezd takhle, že to nedokážu nějak akčně trochu nějak vymyslet jinak, no jo, ale to se zase radí takhle, že jo. Je to prostě těžkopádná strana, no. Ale to je jedno. Takže jsou tam ty tři předsedové. Nebudem, to, já to vždycky rozkecám strašně. Chovanec, Zimola a Hamáček. A já jsem si vždycky, ještě nedávno jsem si říkal, že by asi pro tu stranu bylo nejlepší ten Chovanec. Protože ten se chce nejvíc odklonit od toho Babiše. A chce klidně zůstat v opozici, jo. I když zase někde se teď vyjadřoval, že si dokáže představit vládu, kde nejsou předsedové stran, jo. Jenže to asi úplně neprojde. A zároveň prostě, aby ta strana skončila v opozici, tak to je, to se neví, jako jestli by jim to pomohlo nebo ne. Jo. A protože ta strana neumí, podle mě, v té opozici moc jako pracovat, nebo neumí tak jako bejt furt vidět, jo, jen svojí vlastní činností, tak možná ta angažmá v té vládě, jakkoliv kontroverzní, tak jim může pomoct, když to dobře si naplánují a tu strategii na ty 4 roky udělají nějak šikovně, že na konci z toho budou jako vlastně nějaká svobodná strana. Takže asi jako v té vládě mají nějaký místo. A samozřejmě já taky nemám rád Babiše, prostě neměl by tam co dělat, ale prostě realita je realita, že? A radši ano, z ČSSD, s podporou i těch komunistů, aby tam prostě aspoň Okamura, aby se trošku jakoby přidusil, jo, přibrzdil. Teď ho chtějí vyštípat jako místo předsedu a tak za ty lety. Takže zbývá Zimola a Hamáček. No a z těch dvou by podle mě byl nejlepší ten Hamáček, jo, protože Zimola ten zase zastává takový ty zastydlý struktury. A mně stačí jenom prostě, já nevím, já se zase rozhodu strašně intuitivně, jo, ale účastnil se toho jelánskýho puče třeba, jo, s těma dalšíma, který tam jsou takový jako teď odstrčený. Ale mně stačí se podívat na ten jeho web a on tam má Jiří Zimola, bývalý hejtman jeho českého kraje. Ty vole, dát si do záhlaví stránky pozici bývalý hejtman. Proč tam měl poslanec, protože je poslanec teďka. Nebo poslanec a bývalý hejtman, nebo něco takovýho. Ale on tam měl hejtman a jenom to opravili na bývalý hejtman. To je přesně tohleto uvažování, jenom jakoby nějak to zazáplatovat. A vůbec jako nedomyslet ty důsledky, jo, protože to se na to podíváte a říkáte si, tak ten už jako je mrtvej, nebo je, to je strašně jako zpátečnický, jako ohlížet se za to, byl jsem hejtman, no ale teď už nejseš, tak proč nejseš? Asi jsi nebyl dobrý, ne? Kdybys byl dobrý, tak jsi pořád hejtman. A nebo z toho, jo, tak on šel do poslanecký sněmovny, tak to je asi vyšší příčka, ale nevím, jo, neřekl bych. Takže tak na mě působí, ale kdo ví, jak si prostě obklíčí, nebo jak si odpracuje ty delegáty, a aby ho zvolili. Ne? Ale pak je ten Hamáček do toho. A ten by to jakoby mohl dát, protože on je jakoby, že jo, zavedený, byl ten předseda té poslanecké sněmovny, v té straně dlouho působí, on vlastně taky po studiu, který nedokončil, tak rovnou šel vlastně do politiky, jo, že byl mladý sociální demokrat, jen se jak Sobotka trošku. A pak v těch krajských organizací a pak do poslanecké sněmovny a tak. A ten teda razí taky, že chce, Zimola ten by šel s Babišem, ne, prosím se nevím. Hamáček ten by s ano šel taky, nejradši by tam toho Babiše neměl, ale prostě, když to jinak nepůjde, tak lepší Babiš než Okamura, jo. Takže i s Hamáčkem je jasný, že s tím Babišem by do toho šli. No ale, takže to, aby byl on předseda, to je spíš takový jako moje přání, jo, takže já mu spíš přeju, aby si to dokázal taky tam jakoby pořádně zařídit, aby ta volba došla pro něj, záleží taky na těch projevech a tak, jo. Protože třeba i to říkal ten Roman, Radim Hejduk, ten mladík, ještě se o něm zmíním asi, že prostě ten sjezd, že si myslí, že bude takový jakoby překvapivý, nepřipravený, že to bude takový jako spontánní trošku, takový, jaký by to mělo být, než nějaký dohody zákulisí měsíce dopředu. To by mohlo nahrát i tomu Hamáčku, no, že by měl třeba nějaký gripe. No ale mně se líbí, že on má i, on chce. Dobře, tak jdem k těm programovým věcem, jo. A začnu od toho Hamáčka se odpíchnu. Protože v té ČSSD jsou teďka je ten rozkol, jestli teda ten liberální směr, nebo ten jakoby konzervativnější směr. A teďka vlastně převládá i s tím vítězstvím Zemana právě ten víc tradiční směr. Zaměřit se na rodiny, pracující a tohle, to co vždycky, ale nějak jakoby líp asi.
A i ten hamáček reprezentuje jakoby tenhle ten styl. Jo, ale zároveň co chce, a to je úplně kritický, že chce jako modernizovat tu stranu a zavíc prostě nějaký elektronický hlasování, ankety, fora, diskusní a tak. A o tom mluví Dinsbír, i ten Radim Hejduk, to je mladík, který teď byl DVTV v tom spolku ČSSD Idealisté, působí teď je poradce nějakého toho Středuly. A mluvil docela dobře v tom DVTV, tak jako mladý, takový trošku naivní asi, Idealista, tak ty vole, když to mají v názvu, tak může být takový, no. Ale zároveň jakoby dokáže se držet u té země a myslet pragmaticky, jakoby, no. Ale tohle, to je přesně, co oni tam mají, oni když chtějí diskutovat o programu, tak prostě se musí sjet na ten sjezd, jinde vůbec nemají šanci, maximálně v těch krajích se nějak domluvějí a pak mezi sebou prosazují různý zájmy, že to takhle tam chodí brej. Já pak se podíváte třeba k Pirátům, jo, kde prostě všechno řeší na netu a po všem hlasují dokonce, nejenom, že o tom diskutují, ale všechno tyhle rozhodování tak dělají právě nějakým jakoby hlasováním anketou. Nebo na ANO, kde vlastně zase stačí, když to šéfuje jeden člověk, že? Nebo v SPD, jo? Takže tam to máš zase jednoduchý tímhle tím stylem. Ale takhle těžkopádně učovat směřování ty své strany, nevím, jak to má ODS třeba, jo, jestli v tomhle tom šli taky nějak dopředu. Ale určitě to ta strana teďka potřebuje, to je něco, jak měli Lidovci, ty akorát vypadli ještě zároveň z parlamentu, takže ty byli ještě na větším dně, takže se dokázali odrazit. Do ČSSD ještě úplně radně není, jo? Takže si klidně můžou zvolit Chovance nebo Zimolu a ještě se víc zahrabat. Jo? Ten Hamáček si myslím, že to dokáže pozvednout tím, že chce pracovat do té strany, no. A víc se zaměřit na tu její obrodu. Přes tuto modernizaci, tak to je podle mě super. No a pak má ty další témata, jakože hodně výstavba bytů, tak s tím se dá operovat, ale zase sociální bydlení chtěli prosadit, a to jim neprošlo, a teďka to stejně lidi asi moc nechtějí, protože si myslí, že to jsou byty pro cikány. Tak to se uvidí, no. Jenže stejně, zase o ty, já nevím, o ten program nejde. Jde o to, jak ten člověk zapůsobí jakoby lidsky, to je taky ta nová politika. Jo, jde o ten jakoby populismus a o to charisma a o ty lídry, jo. Ten program je fakt vedlejší. A ani je jedno, jaký program je, ale důležité je říct, že máme silný program, nebo něco takového. A stát si na tom a cpát dokola do médií, my máme třeba nějakou předvolební strategii, jak Piráti. Nikdo, málo kdo tu předvolební strategii čet a vy si přečtete, tak tam jsou taky vágní třeba věci. Ale oni furt říkají, my máme tu předvolební strategii. Jo, že už to prostě všichni jakoby oni vědějí a že o všem hlasujou na netu a že se na všechno ptají a že se dělají referenda, chtěli odvolat toho její Michálka, smrtlej déš. Tak taky si o tom dělali jakoby vnitrostanický hlasování, takže všichni vědějí, že tohle ten je to z těch Pirátů. Jo, takový to musí být za tou stranou nějaký příběh. A ČSSD má takových nánosů, že musí jakoby to zastřešit a přikryt něčím takovým. Asi jsem to řekl dobře, ale já jsem chtěl zmínit ještě Valachovou a toho Dinsbíra, protože tam právě jsou ještě se řešit, místo předsedové Valachová kandidovat nemůže. Ale jde o ten liberální proud v té sociální demokracii. Jo, já kdybych někdy kdykoliv uvažoval o ČSSD voli, tak by to musel být ta liberální a ta moderní. Takže ta Valachová bych chtěla prosazovat pro matky nebo pro městské matky, na co slyšíte, takže jako školky a zkrácený pracovní úvazky a tyhle věci. Zrovna kratší pracovní úvazek je potom nějaký super levicový téma, nebo nepodmíněný příjem, ale na to se netroufnu. Jo. Ale třeba jakoby kratší pracovní dobu tlačit, co by ne. Jo, když to můžou říct, hele, je to nějaký ideál někdy, ale tady jsou kroky, jak se k tomu dopracujeme, to je podle mě relevantní téma. Inzbír, ten je tyhle zajímavý člověk, to je takový jakoby asi salonní, asi intelektuál, takový kavární, který prostě nevím, nebo působí strašně v zákulisí, ale on prostě netlačí žádnou nějakou agendu, nestojí v čele. Jo. Takže i on sám říká, že nerazí nějakou liberální větev, žádný liberální proud, že on v ČSSD nepěstuje, ale stejně se vůči tomu liberálnímu proudu vymezuje ta druhá část ČSSD. To spíš zase ten Radim Hejduk, který je prostě, ten by chtěl takový ty, taky ty hlasování referenda stranický a tak, že by třeba o vstupu do vlády měl rozhodnout stranický referendum. No a právě to komentovala ta Valachová, že kdyby tam vyzvolili toho Hamáčka, tak má možnost to liberální křídlo, že má možnost tam růst, že ten Zimola a Chovanec by ho prostě jakoby utlumili, že ten Hamáček zároveň chce být moderní a asi je tak jakoby otevřený, že by prostě nezadusil tyhle ty skupiny. Jo. A to je podle mě to jediné, co ta ČSSD, jako co jí může tak nějak zachránit. Jo. Že prostě zaprý se sama dovnitř podívá, modernizuje se. Něco jak udělal tehdy byl právě s Lidovcema, proto se tam vrátili. A
zároveň musí jakoby musí zůstat moderní nebo být moderní. Když se zaměří na ty tradiční témata a tak, tak to jim vyžrou ostatní a oni nejsou jakoby to už nerezonuje ani u těch lidí, u kterých by mělo podle mě, protože ty zase jakoby hrajou na ty vůdce silný a na Zemana, na Babiše a na Okamuru třeba, já nevím, důchodci, jo. Že Babiš jim prostě přidá 400 a oni ho dovolí, jo, tak to už nezachráníte nějakým a něco reformou penzí nebo tak. No to zase chce reformovat vlastně Babiš. Takže musí se tak, musí zůstat takhle moderní, tak dobře, tak ať teďka jedou ten tradiční směr nějaký pod křídly Zemana. Oni se chtějí i vlivem toho, že byl zvolený Zeman, tak chtějí razit nějakou jakoby jiný takovýhle témata, zemanovský, národovecký, tradičnější a tak. Ale přitom, kdykoliv se někdo chtěl v parlamentních volbách opřít o Zemana, SPOZ, jo, tak prostě úplně vyhořeli. Jo. Ten Zeman je strašný solista. Já bych se s ním vůbec jako neřídil. Jo, nějak mít k němu nějaký profesionální postoj, ale to je tak všechno. Bez toho to prostě ta strana nedá, no. A nebo ať se s ní stane, co chce. Jako má to být, jak to má být. Jo. Já jim docela fandím, protože prostě... Čuji, vole. Stejně ta levice tady bude nějaká je a musí být, nebo tato nějaká... Jo, to levičáctví. A buď si to vezme někdo jiný nebo oni, ale oni jsou zazavedená strana. Je to prostě jakoby taková těžkotonážní loď, která se sune dopředu a jen musíte správně posunout, protože má tu členskou základnu. Jo, má ty vyprofilované politiky, hodně z nich, jo, jména známý a tak. Jo, jsou zkušený v té politice v poslanecké sněmovně a v té zákulisní politice. Tak takový lidi jakoby se hodějí. Jo, aby místo nich nastoupil úplně někdo čerstvý, typu pirátů, kterým já fandím. Jo, ale prostě jsou jakoby nový a zavedou tam nějaký nový věci a třeba to bude fungovat, ale prostě ta tradice, tam je potřeba taky ta ten konzervatismus tomhle. Jo, protože už ty zavedené věci ať tam zůstanou, když fungují. Takže tahle strana, kdyby skončila, by bylo špatný. No. A já si myslím, že ne, že bude mít hodně tvojí kořínek, ale furt má kam padat jako dolů. No. Za 20 minut. No jo, ale já tam mám nějakou tu muziku. Dobrý, takže jsem řekl všechno. Napište mi do komentáře, co si myslíte o směřování ČSSD. Jestli chcete, volíte, který předseda by byl nejlepší. Like hoďte, jestli se vám to líbilo, pokud jste u mě poprvý a dokoukali jste to až sem, tak se mrkněte na další videa. Netočím jenom politiku, ale i politiku taky docela dost někdy. Tak dejte odběr, pokud se vám to bude líbit. A uvidíme se u toho dalšího videa nějakého. Já jsem říkal, mluvil jsem o tom rodinném videu, mám ho dobře promyšlený, nebudu si psát žádný poznámky, ale stejně nic neslibuju, jo, uvidíme. Takže se mějte a příště se uvidíme. Čau.